Ahoj, tady je Tomáš, vítejte zpátky na vašem oblíbeném kanálu Úžasný svět záhad a já doufám, že máte krásný den. Dnešní video se jmenuje Tyto starověké národy byly inovátory své doby. Technologie je něco, na co v dnešní době všichni spoléháme. Technologie vládne modernímu světu od jednoduchých věcí, jako je klika dveří, až po extrémně pokročilé vynálezy, jako jsou vesmírné lodě. Nebýt technologií, nekoukali byste dnes na toto video a internet by vlastně ani neexistoval. Je snadné ztratit se v moderních vynálezech a dívat se na starověké časy jako na primitivní a jednoduché. Pravda je však naprosto jiná. Starověká technologie existovala a vydláždila cestu mnoha pokrokům, z níž dnes všichni těžíme. Některé příklady starověkých vynálezů jsou šokující a nevysvětlitelné a některé jsou úžasné v tom, jak daleko předběhly svou dobu. O národech starověkého Řecka, Říma a Egypta se toho hodně ví, protože toho po sobě hodně zanechali. Písemné záznamy, velkolepou architekturu a působivá umělecká díla. Stopy některých dalších velkolepých světových civilizací nemusí být tak bohaté nebo podrobné, ale jejich dopady a úspěch nejsou o nic méně pozoruhodné. Na celém světě existovaly kultury, jejichž dědictví je ohromující. Byli to vynálezci, průzkumníci, stavitelé i obchodníci. V dnešním videu vám ukážu starověké národy, které byly inovátory své doby. Přestože písemné záznamy jsou pro většinu z těchto civilizací vzácné, tak archeologické pozůstatky odhalují dopad jejich úspěchů od Oceánie přes Ameriku až po Afriku. Průkopníci Oceánie. Než lidé v Egyptě stavili pyramidy, ovládli jiní zruční mořeplavci vlny Tichého oceánu. Přibližně 50 000 let před naším letopočtem lidé migrovali z jihovýchodní Asie na pevninu Austrálie a Nové Guineje. Rozšířili se také na nedaleké ostrovy v jednoduchých člunech vybavených plachtami. Kolem roku 8 000 před naším letopočtem oddělilo Austrálii a Novou Guineu stoupající moře způsobené oteplujícím se klimatem. Krátce poté začali domorodí obyvatelé Oceány, což byla skupina zahrnující domorodé Australany, Papuánce a Austronézany, prozkoumávat a obchodovat podél severního pobřeží Nové Guineje. Křižovali otevřený oceán na kánojích a v následujících řadách objevů osídlili mnoho tichomořských ostrovů. Někteří archeologové věří, že jejich potomci se dostali až k jihoamerickým břehům. Někteří vědci sice byli proti, ale DNA testy ukázaly opak. Vypadá to, že Kryštof Kolumbus nebyl první, kdo objevil Ameriku, spíše poslední. Železáři severní Evropy. Keltská kultura, jejíž krev koluje v našich žilách, vznikla kolem roku 1000 před naším letopočtem podél horního toku Dunaje ve střední Evropě. Keltové byli spíše než jednotným národem takovým mixem národů, jejíž jazykové a kulturní rysy byly rozšířeny v Evropě v době před Římem. Mnoho historiků věří, že sdíleli systémy víry a jazyk, jehož některé verze se stále používají v západní Evropě. Keltové plně nevyvinuli systém písma, ale jejich řemeslo jim umožnilo prosperovat. Se zavedením železářství kolem roku 750 před naším letopočtem, které má původ na středním východě, keltské komunity získaly náskok v obchodu a válce. Keltská kultura se rozšířila přes dnešní Německo a Francii do severního Španělska a na britské ostrovy, kde se jim dařilo po staletí, než se dostali do rukou Římanů. Mnozí z vás již jistě víte, že jsem nedávno spustil nový kanál, který celkem rychle roste. Uvidíte zde moje dobrodružství s jídlem, které je někdy maličko bizár. Mám v plánu dělat jedno video týdně, takže neváhejte a podívejte se na první z nich a klikněte na odběr a na zvoneček, aby vám neutekly další díly. Vynálezci z Mezoameriky. Teotihuacán je domovem některých nejvýznamnějších mezoamerických pyramid. V době svého největšího rozkvětu, kolem roku 400 našeho letopočtu, bylo město jedním z největších na světě a regionálním centrem obchodu. První komplexní civilizace v Mezoamerice vznikla v malých zemědělských vesničkách kolem roku 1200 před naším letopočtem, podél Mexického zálivu. Jeho lidé známí jako Olmékové obchodovali, vyráběli šperky z nefritu, kostí a mušlí a zaznamenávali historické události do piktogramů. Snad nejslavnějším úspěchem Olméků byl však vynález kaučuku. Ostatně pojmenování olméckého lidu pochází z nahuatlského slova, které znamená obyvatel gumové země. Archeologové našli řadu artefaktů naznačujících, že Olmékové extrahovali latex z místních stromů a smíchali jeho se šťávou z vinné révy, aby vytvořili gumu,
která se používala jako podrážky jejich sandálů, na míče pro sporty a jako lepidla. Olmékové byli mateřskou kulturou ve středním Mexiku a po nich se vyvinulo několik civilizací, včetně stavitelů pyramid Teotihuacánu v mexickém údolí. Kolem roku 400 našeho letopočtu se v 10. století dostali také k moci Toltékové, kteří zase inspirovali Aztéky, kteří skvétali počínaje rokem 1300. Tyto americké kultury vyvinuly charakteristické umělecké styly a systémy vlády, které byly všechny zničeny, když na jejich břehy dorazili první Evropané toužící po zlatě a moci. Hrát míč jako život. Mezoamerické kultury brali své míčové hry vážně. Počínaje civilizací Olméku hra zahrnovala dva týmy, které soupeřily o použití svých těl k tomu, aby poháněli gumové skákavé míčky hmotnosti 4 kg po hřišti bez rukou. Možná stejně pozoruhodná jako krvežíznivá povaha her, některá umělecká díla naznačují, že prohrávající týmy byly popraveny. Od té doby se zřejmě ujalo přísloví hrát jako o život. Mezoameričtí vynálezci objevili způsob, jak smíchat latex se šťávou z lián svlačcových, což je mimochodem 3000 let předtím, než moderní věci objevili vulkanizaci. Architekti Severní Ameriky. Domorodé americké kultury skvétaly v Severní Americe staletí před příchodem Evropanů. Lidé v údolí Mississippi a na pouštním jihozápadě vyvinuli složité kultury. Pěstování kukuřice s fazolemi, tykví a dalšími plodinami poskytlo Mississippianům úlevu od lovu a rybolovu. Takto se usadili a mohli postavit rozsáhlá města, jako je Etowah v Georgii, Montville v Alabamě a Cahokia v Illinois, vyznačující se obřími hliněnými kopci, které známe spíše pod názvem Mohyly. V dnešních oblastech Four Corners žili předkové puebloánských indiánů, předkové dříve označovaní jako Anasazi stovky let v propracovaných obydlích na útesech a vícepatrových bytech z nepálených cihel. Obchodníci ze západní Afriky. Ve středověku transsaharské obchodní cesty spojovaly bohatství západní Afriky v oblasti zlata a slonoviny s muslimskými obchodníky a vzniklo několik mocných obchodních království. Mezi nimi byla říše Mali, založená ambiciozním princem Sudejatou ve 13. století, jenž vládl na rozsáhlé oblasti, která zahrnovala také obchodní centra jako je Džané a Timbuktu. Berberští útočníci převzali Timbuktu v 15. století, jen aby je záhy vytlačili Songhajské říše. Songhajové, kteří získali kontrolu nad bohatstvím oblasti, prosperovali, než v roce 1591 padli do rukou muslimských marockých sil. Ovšem škoda, že tito fanatičtí válečníci nebyli tak dobří v obchodu jako v zabíjení a proto zde obchod rychle upadal, až úplně zanikl. Papír. Své sešity považujeme za samozřejmost, ale vynález papíru byl rozhodně velkou věcí, která změnila svět. Vědci a archeologové odhadují, že první použití papíru bylo již v roce 3000 před naším letopočtem. Staří Egypťané využili dřeň papyrusové rostliny k výrobě papíru. Proužky papíru byly spleteny dohromady a vytvořily listy. Poté byly zatíženy a svázány, takže byly silné, ale tenké. Ukázalo se, že papyrus má šokující životnost, protože mnoho z těchto listů papíru zůstává v dobrém stavu, což nám umožňuje vidět hieroglyfy napsané na nich. To bylo pro dnešek vše, přátelé. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak mu prosím dejte like a sdílejte to se svými přáteli. Napište do komentáře, který z těchto inovačních zázraků se vám líbil nejvíc. Nezapomeňte se přihlásit k odběru tohoto kanálu a kliknout na zvoneček, aby vás to upozornilo, jak mi vyjde nové video. A já se budu těšit, že se spolu uvidíme, uslyšíme v příštím díle. Do té doby se mějte moc hezky. Děkuji všem jmenovaným za podporu, která mi výrazně pomáhá tvořit videa, jako bylo to dnešní. Jestli chcete podpořit moji práci, tak dejte videu like, napište komentář pod video a sdílejte ji se svými přáteli. Pokud se připojíte a stanete se členy kanálu Úžasného světa záhad, tak na vás čeká již nyní 14 exkluzivních videí. A v každém měsíci jedno skvělé video navíc plus další bonusy. Nezapomeňte navštívit e-shop s merchem, kde najdete trička, plakáty, hrníčky, mikiny a jiné předměty spojené s mým kanálem. Děkuji všem za podporu. Mějte se zatím hezky.